vítejte u nového videa. V dnešní době hraje hry každý, od mladých po staré. Ať už hrajete na chytrém telefonu, konzoli nebo počítači, hry poskytují únik z každodenní reality a slouží jako zdroj radosti a relaxace. Existují však hry, které nemají žádný konec, nebo mají konce, kterých je neuvěřitelně obtížné dosáhnout. Dnes vám ukážeme 20 tajných konců her, které nikdo neviděl. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A před tím také lepší video. Číslo 20. Shadow of the Tomb Raider je akční adventura vyvinutá společnostmi Eidos Montreal a Crystal Dynamics, která vyšla v září 2018. Abyste se dostali k tajnému konci této hry, musí se sejít dvě věci. Hráč, který ho skutečně najde, a původní chyba vývojářů, že ho do hry zařadili. Když byl Shadow of the Tomb Raider vydán, mohli hráči, kteří si zakoupili fyzickou kopii hry, zažít unikátní scénu po titulcích, pokud to dokončili. Tajný konec poskytuje hráčům jedinečný pohled na příběh Lary Croft a naznačuje, co je čeká v dalších hrách. Zatímco závěrečná sekvence je podobná oficiální verzi, hlavním rozdílem je přítomnost opisu od Jacqueline Nutley, původní postavy z první her. Zajímavé je, že vývojáři prozradili, že alternativní konec nebyl zamýšlen jako součást finální verze. Číslo 19. Pac-Man je klasická videohra. Vyvinutá společností Namco, která byla poprvé vydána 22. května 1980. Číslo 19. Pac-Man je klasická videohra vyvinutá společností Namco, která byla poprvé vydána 22. května 1980. Během jednoho roku se prodalo 100 000 arkádových automatů. V původní arkádové hře Pac-Man měla být úroveň 256 závěrečnou úrovní, přičemž bludiště bylo záměrně nemožné překonat. Kvůli paměťové chybě ve hře se pravá strana obrazovky zaneřádila kódem, čím se úroveň stala nehratelnou. Chyba byla způsobena kombinací na programování úrovně a tehdejšími omezeními 8-bitového hardware 1022. K odemčení tajného konce hry Elden Ring musí hráči porazit všech 6 polobohů rozesetých po celém otevřeném herním světě. Jakmile hráči porazí všech 6 polobohů, získají přístup do závěrečné oblasti hry, kde se utkají s hlavním antagonistou Marikou. Pro odemknutí tajného konce musí hráči Mariku porazit a poté se rozhodnout, že se stanou novým bohem Elden Ringu. Ačkoliv podrobnosti tohoto tajného konce nebyly zcela odhaleny, naznačuje se, že hráči mohou převzetím této role boha utvářet budoucnost herního světa. Co se týče hratelnosti, tajný konec poskytuje hráčům náročnou závěrečnou překážku, kterou musí překonat. Číslo 9. The Stanley Parable Ultra Deluxe je hra, kterou navrhl Davey Braden a která byla vydána v červenci 2011. V této hře se hráči ujmou role Stanleyho, pracovníka kanceláře, který se pohybuje v surrealistickém a neustále se měnícím prostředí. Ta je známá svými několika konci, které hráčům umožňují prozkoumat množství příběhových možností. Aby hráči dosáhli různých zakončení, musí učinit rozhodnutí, která se odchylují od pokynů vypravěče, nebo z pokynů expedicí. Nejoblíbenějšího tajného zakončení hry, známého jako umělecké zakončení, lze dosáhnout dodržením určité sekvence akcí ve hře. V místnosti s řadou obrazů se hráči musí vzepřít pokynů vypravěče. Úspěšnou aktivací skrytých tlačítek nebo dveří se otevře tajná cesta, která vede k uměleckému konci. Hru však doprovází zvukové efekty a dětský pláč, takže je někdy až nesnesitelná. Pokud však hráči vytrvají ve hře po požadované 4 hodiny, jsou nakonec odměněni nalezením tajného konce. Číslo 8. Flappy Bird je mobilní aplikace, kterou vyvinul Tom Nguyen a která byla původně vydána v květnu 2013 pro iPhone 5. Jejím autorem je Tom Nguyen. Většina z nás tuto hru pravděpodobně někdy hrála. Je poměrně jednoduchá. Hráč pokládá ptáčka, který musí procházet nekonečnou řadou trubek tak, že klepání na obrazovku umí ptáčka mávat křídly.
Hra svou obtížností a nábytkovou hratelností rychle upoutala pozornost mobilních hráčů po celém světě, což vedlo k nebývalému virálnímu úspěchu. Na svém vrcholu byla hra Flappy Bird údajně stahována až 2 miliony krát denně. Hra má údajně tajný konec, ke kterému se lze dostat pouze dosažením skóre 999 nebo vyššího. Pokud se nakonec dostanete, narazíte na Mária, který po vás začne házet ohnivé koule. Někteří lidé však tvrdí, že technicky vzato tedy hra Flappy Bird nemá oficiální konec. Nejvyšší zaznamenané skóre na YouTube však pochází od uživatele jménem Jason, který dosáhl skóre 2311. Číslo 7. Sekiro Shadows Die Twice je akční adventura vyvinutá společností Activision a vydána v roce 2019. Konec Return je ve hře všeobecně považován za pravý a definitivní konec hry. Tohoto zakončení však není snadné dosáhnout, protože hráči musí sbírat předměty a překonávat překážky. Je také nutné porazit bosse, který odemkne zvon, jenž otevře dveře do paláce Fountainhead. Jakmile se tam hráči dostanou, musí porazit závěrečného bosse Sovu a poté sbírat předměty a spustit řadu událostí. Po dosažení konce hra dostává speciální závěr, který dodává příběhu hry větší hloubku. Číslo 6. Duck Hunt je videohra vyvinutá společností Nintendo a poprvé vydaná v dubnu 1984 v Japonsku. Jedná se o klasickou hru, na kterou mnoho lidí, kteří vyrůstali v 80. a 90. letech, rádo vzpomíná. Hra byla jednoduchá a návyková. Hráči v ní pomocí plastového příslušenství pistole stříleli kachny letící po obrazovce. Mnoho lidí možná neví, že hra Duck Hunt měla tajný konec, který byl přístupný až po dokončení 99 úrovní. Jakmile hráč dosáhl tohoto milníku, objevila se obrazovka s nápisem Round Zero. Na první pohled vypadá obrazovka Round Zero stejně jako předchozí úrovně, kde kachny létají po obrazovce. Při postupu úrovní si však všimnete, že je něco jinak. Kachny se začnou pohybovat rychleji a v nepředvídatelnějších vzorcích, takže je stále náročnější je zasáhnout pistolí. Jak hráč pokračuje ve střílení kachen a postupuje úrovní, obtížnost se zvyšuje do té míry, že je téměř nemožné udržet krok. Číslo 5. Far Cry 4 a Far Cry 5 jsou střílečky z pohledu první osoby vyvinuté a vydané společností Ubisoft. Ve hře Far Cry 4 lze tajný alternativní konec odemknout velmi brzy ve hře. V normálním konci má hlavní hrdina AJ Gale na výběr za antagonistu hry Pagana Mina zabije nebo ho nechá jít. V tajném alternativním konci se však stane něco neuvěřitelného, pokud se hráč rozhodne počkat na návrat Pagana Mina místo, aby odešel. Pagan Min se vrátí, uvidí, že na něj hráč čekal a vezme AJ na tajnou projíždku kolíkem nad jiným světem. Během tohoto letu Pagan Min prozradí, že jsou s AJem vlastně rodina a hra končí drtivě, zatímco vrtulník pokračuje v letu, aniž by bylo nutné provést jakoukoliv další akci. Ve hře Far Cry 5 je odemčení tajného alternativního konce o něco náročnější. Hlavní příběh hry se točí kolem postavy hráče, zástupce šerifa, který se snaží odhalit kult soudného dne na venkově v Montaně. Pokud se však hráč rozhodne místo postupu v cílu mise klást odpor, lze odemknout tajný konec. V tomto alternativním konci je hráčova postava zajata vůdcem kultu Josephem Seedem a vede s ním závěrečný rozhovor. Joseph hráčské postavě řekne, že svět už není možné zachránit a že on a jeho stoupenci jsou jediní, kdo tváří v tvář apokalypse přežijí. Hra pak končí tím, že hráčová postava a stoupenci sekty sledují výbuj jaderné bomby, který signalizuje konec světa. Číslo 4. Tetris je logická hra, kterou navrhl Alexej Pajitnov a která byla poprvé vydána v červnu 1984. Od té doby se stala jednou z nejoblíbenějších a nejtrvalejších videoher všech dob. Tetris je však hra, která nemá definitivní konec. Hra je navržena tak, aby pokračovala do nekonečna, dokud hráč nedokáže udržet krok se zvyšující se rychlostí palejících kroků. Cílem je zapojit co nejvíce řádků před dosažením horního okraje hrací plochy. Jakmile jsou řádky dokončeny, vyzí a hráč získává body. Čím déle se hráči podaří zabránit dosažení vrcholu, tím vyšší bude jeho skóre. Hra tedy může technicky pokračovat, dokud hráč neprohraje nebo se nerozhodne skončit. Tetris sice nemá tradiční zakončení, ale hráči se mohou snažit vylepšit své skóre nebo soutěžit s ostatními o nejvyšší skóre. Číslo 3. Heavy Rain je psychologický thriller vyvinutý společnosti Quantum Dream a byl vydán v únoru 2010 exkluzivně pro PlayStation. Hra obsahuje několik konců, které jsou určeny volbami hráče. Koncové hře
Severin mohou být ovlivněny také vedlejšími misemi, skrytými cíly a dokonce i náhodnými událostmi, které se vyskytují. Dovolte mi zmínit některé z nich, ale pokud chcete hru prožít, aniž byste věděli, co se stane, můžete přeskočit na další téma ve videu. Zde jsou uvedeny různé konce hry. Číslo 1. Ethan úspěšně zachrání svého syna. Číslo 2. Madison se podaří zachránit Ethana z hořícího domu a Origami Killer je zatčen policií. Číslo 3. Madison zemře při pokusu zachránit Ethana z hořícího domu a Origami Killer je zatčen policií. Číslo 4. Norman úspěšně vyřeší případ Origami Killera a vrah je zatčen policií. Číslo 5. Normanovi se nepodaří vyřešit případ a vrah zůstává na svobodě. Číslo 6. Scott zemře při závěrečné konfrontaci s Origami Killerem a vrah se dostane na svobodu. Číslo 7. Všechny hratelné postavy zemřou a Origami Killer se dostane na svobodu. V osmém konci je odhaleno, že Ethan je ve skutečnosti Origami Killer. Číslo 2. Dead Space Remake je survival horror vydaný v roce 2023, který vyvinuli společnosti Motive Studio a Electronic Arts. Předně je důležité poznamenat, že tento alternativní konec je dostupný pouze hráčům, kteří hru dokončili dvakrát. Přesně tak, musíte sebrat odvahu a projít děsivou noční můrou Dead Space ještě jednou, abyste si tento ohromující závěr odemkli. Jak budete postupovat hrou, povšimnete si jemných změn v prostředí a náznaků, že ne všechno je tak, jak se zdá. A pokud se vám podaří znovu dojít až na konec a vydržet stále děsivější okolnosti, zjistíte, že věci naberou temný spád. Jakmile se raketoplán vznese, okolí kolem Isaaca se začne deformovat a měnit. Stěny jsou pokryty znepokojivými vzkazy napsanými písmem mimozemského artefaktu známého jako Marker. Nejznepokojivější zvrat však nastane, když Isaac začne konverzovat se svou zesnulou přítelkyní Nicole. Zdá se, že je nadšený, že ji vidí a říká jí, že nejdřív musí postavit něco malého, než se budou moci vrátit domů. Je to temný a znepokojivý závěr, který jistě zanechá trvalý dojem v každém, kdo se odváží ho odemknout. Číslo 1. Devil May Cry 5 je akční hra vyvinutá společností Capcom a vydaná v březnu 2019. Jedná se o vysokooktanovou hru, která pumpuje adrenalin do žil a udržuje hráče na pokraji sil. A pro odvážlivce, který se odhodlají přijmout výzvu, je připraven tajný konec, který je dostupný pouze po poražení Jurizena na jediný pokus. Jurizen je nesmírně mocný démon a jeden z hlavních protivníků ve hře. Pokud se vám ho však podaří porazit na první pokus, budete odměněni alternativním koncem, který odhalí ještě více o příběhu a postavách hry. Dosáhnout tohoto tajného konce však není snadný úkol. Hráči musí zvládnout bojové mechanismy hry a naučit se Jurizenovi útočné vzorce, aby vůbec měli šanci. Úspěchu je zapotřebí kombinace dovedností, štěstí a vytrvalosti, ale odměna za to rozhodně stojí. Jaká je vaše nejoblíbenější hra a kterou hru jste nikdy nedokončili? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště. Chytře vybrat si můžete i pojišťovat pro celý život. Takovou, kde vám doporučí zkušenost, kde vám vždy dobře a lidsky poradí. Prostě pojišťovnu, u které máte jistotu, že jste si vybrali dobře. Česká, česká, s námi, kde jste sami.
Vítejte u nového videa. V průběhu let bylo na obloze pozorováno mnoho nevysvětlitelných věcí. Některé události budou patřit k meteorologickým jevům, ale existují i jevy, na které stále nemáme odpověď. Dnes vám ukážeme 20 nevysvětlitelných jevů na obloze, které byly zachyceny na kameru. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 20. V sobotu v noci v červenci roku 2015 spadl v americkém městě Milwaukee z oblohy záhadný hořící objekt, který zachytilo nespočet kamer. Nikdo nevěděl, co by to mohlo být. Jedna z očitých svědkyň, která se vyzná v meteoritech, tvrdí, že neví, co to bylo za objekt. Možná se jedná o UFO. Číslo 19. Po zhlédnutí následujícího videozáznamu si lidé myslí, že jde o známku apokalypsy. Dne 7. května 2022 obyvatelé čínského města Čoušan s hrůzou a údivem sledovali, jak se obloha nad nimi mění z noční modré na krvavě rudou. Lidé si zpočátku mysleli, že se jedná o požár v dalekém okolí, ale vůbec tomu tak nebylo. Jedná se o vzácný astronomický úkaz. Jak jinak by se obloha mohla zbarvit do červena? Číslo 18. Pravděpodobně jste už viděli podivné oblečné útvary. Dokážete si ale představit, že se podíváte na oblohu a uvidíte kouřový obrys něčeho, co vypadá jako pohybující se postava. Z některých úhlů to vypadá jako drak. Co myslíte vy, že to bylo? Číslo 17. Když jistá žena zachytila tento nevysvětlitelný úkaz na kameru, myslela si, že jí po objektu u kamery možná leží nějaký dům, ale na obrazovce se objevilo totéž. Jak je vidět, zdá se, že něco prolétá kolem měsíce. Velmi zvláštní a lidé v komentářích dodnes přemýšlejí, co to bylo. Číslo 16. Na tomto videu se na obloze na havajském ostrově Oahu objevují tři velká podivná světla. Lidé se probudili ve 2 hodiny ráno a viděli, jak jim před okny blikají jasná světla. První, co by je mohlo napadnout, jsou světlice používané při vojenských cvičeních. Ale poté, co bylo video zasláno do místních zpráv a byly zpětlány úřady, nikdo nepřipustil, že by světla byla jejich. Velmi záhadné. Číslo 15. Měli jste někdy pocit, že jste viděli něco, co jste vidět neměli? Toto video ukazuje něco, co upřímně vypadá jako místní přistání vesmírné lodi uprostřed džungle. Okamžitě se však nabízí otázka, zda je toto video skutečné nebo ne. Zářící nažloutlé světlo je nezaměnitelné, ale někteří lidé tvrdí, že se nejedná o vesmírnou loď, ale o portál do jiného světa. Číslo 14. Při prvním zhlédnutí tohoto videa byste přísahali, že se jedná o něco přímo z Matrixu. O skutečnou závadu v našem moderním světě. Jednoho dne jedete do práce a všimnete si, že s mrakem visícím nad vaší hlavou není nic v pořádku. Mrak ve tvaru čtverce je však opravdu bizarní, nemyslíte? Číslo 13. Tak často slycháte historky o létajících talířích a UFO, že jste se vůči nim pravděpodobně stali necitlivými. Ale co byste dělali, kdybyste jeden takový skutečně viděli za bílého dne? Jednoho dne se v indickém městě Gorakhpur někomu podařilo vyfotografovat obrovský létající talíř. Podle samotného muže nelze toto UFO vysvětlit pouze meteorologickými jevy. Číslo 12. Stovky lidí stály v čínských ulicích ve frontě, aby se staly svědky toho, co prý bylo umělé slunce vypuštěné na oblohu. Jedno z původních videí na Twitteru dokonce obsahovalo popisek, že Čína vytvořila nový světový rekord v přehrátí planety 5x vyšší než slunce. Čínské úřady však později uvedly, že ve skutečnosti šlo o raketu vypuštěnou z kosmodromu Wenchang. Věříte tomu? Číslo 11. Pravděpodobně jste již někdy viděli neobvyklé tvary mraků, ale zřejmě existují mraky ve tvaru UFO. Tento úkaz přelétal nad Kapským městem a vedl průměrného člověka k tomu, že se Jihoafrická republika brzy stane místem přistání armády mimozemšťanů. I když později vystoupili odborníci a uvedli, že podivné útvary jsou pravděpodobně čočkovité mraky. Číslo 10. Tsunami v Japonsku na ostrově Tohoku je považována za jednu z nejhorších v nedávné historii. Někomu se však během této události podařilo na obloze zpozorovat něco zvláštního. Jak můžete vidět na tomto videu, zdá se, že kolem letí něco, co je příliš velké na to, aby to bylo dát. Co to ale přesně? Lidé v komentářích spekulují, že by to mohlo být UFO, zatímco jiní tvrdí, že jde o anděli. Ať už je to cokoliv, vypadá to dost tajemně. Číslo 9.
To, co lidé spatřili ráno 8. září 2021, je donutilo na chvíli se zastavit. Nepříliš daleko od nich se totiž mezi dvěma budovami v čínském městě Shenyang objevil podivný úkaz. Z oblohy se vynořilo záhadné letadlo, které vypadalo gigantických rozměrů a namodralé barvy. Že by meteorologická anomálie? Nebo jde o příchod severského boha Thora? Číslo 8. Další snímek je popsán jako boží kleště a vidíme na něm gigantický druh vesmírné lodi visící v blízkosti města. Údajně byla zachycena na kameru někde v anglickém West Bromwichi. Někteří lidé však tvrdí, že jde o zkreslující efekt gravitace, takže to vypadá, jako by vesmírná loď přišla z jiné dimenze nebo vesmíru. Číslo 7. Ve městě Sioux Falls v jižní Dakotě v USA byli obyvatelé svědky zelené bouře. Lidé byli vyzváni, aby zůstali ve svých domovech. Zelená bouře přinesla silný déšť a krupobytí a byla dokonce zaznamenána rychlost větru 128 km za hodinu. Množily se zprávy o zničených domech, strženích elektrických vedeních a utopených větvích. Číslo 6. Důležitou otázkou, kterou se klade mnoho lidí, je, proč jsme se nikdy nevrátili na měsíc. Je to už několik desetiletí. Ale to, co údajně zachytil na kameru tento další muž, je nevysvětlitelné. Jak můžeme vidět, něco míří k měsíci neuvěřitelnou rychlostí a blíží se k výbuchu. Předpokládá se, že to musela být raketa, ale pokud ano, musela mít gigantické rozměry. Číslo 5. Když sedíte v letadle, díváte se z okna a najednou uvidíte rychle letící objekt, určitě se začnete divit. Nevíme, zda někdo v letadle skutečně něco viděl, ale někomu na zemi se podařilo objekt podobný UFO zachytit na kameru. Co by ale tento záhadný černý objekt mohl být? Nejpodivnější je, že letí rychleji než letadlo. Je to snad pták? Nebo co jiného zde vidíme? Co myslíte vy? Číslo 4. Nejsme jednou z těch planet, které mají na obloze více měsíců, jako Neptun nebo Jupiter. Země má pouze jeden měsíc. Řada lidí v Dubaji však byla svědky dvojitého měsíce. V oblasti Al Quadra se dokonce objevilo několik videí a fotografií. Někteří tvrdili, že se jedná o záhadnou planetu X, podvod nebo jen o skutečný druhý měsíc. Několik lidí tvrdí, že záhada byla projekcí Phobosu a Deimosu, dvou měsící na Marsu. Věříte tomu? Číslo 3. Slyšeli jste někdy o pareidolii? Je to termín, který popisuje fenomén hledání vzorů a obrazů v náhodných událostech. U Grand Falls v Kanadě byla v mracích pozorována tvář. Podle mě dost děsivé. Číslo 2. V tomto případě nebyla obloha ani červená, ani zelená, ale modrá. Lidé z New Yorku byli svědky světel, která najednou začala blikat. Když se toho dne podívali ven, viděli elektricky modrou oblohu, která byla vidět ze vzdálenosti více než 40 km. Lidé si mysleli, že jde o vše možné, od požáru až po invazi mimozemštěnů, zatímco jiní tvrdili, že je jen něco v nepořádku s nedalekou elektrárnou. Číslo 1. Tato další událost je tak populární, že dokonce dostala jméno Norská spirála z roku 2009. Díky videozáznamům vidíme v noci sérii podivných světel nad vojenskou základnou na severu Norska. Mnoho lidí začalo přemýšlet, co to mohlo být. Světla a spirálu bylo možné vidět v Norsku i Švédsku a na obloze zůstala 10 minut. Viděli jste někdy na obloze něco, co jste si nedokázali vysvětlit? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a na shledanou příště. Jsme ho škrábli.
Mighty, tak tohle je ten dům, který jsi teda nakonec vybral. Jo, to se píš, to je ten nejlepší dům. To je byla úplně surprise, to byl velkým bazénem. Tyjo, tady je bazén. Danny, podívej, jaký máme dům. Jo, počkej, já už jsem dočural. Dobrý, no, co pak? Děláš si srandu, ale podívej, jaký Mighty nakonec vybral dům. Tady strávíme teďka jeden víkend. Ty krása, co to je za apartmán, to je jaká úplně obrovská vila, normě tady máme i grill a dívej se, jaký posezeníčko tady k tomu, bazének, no co to je? To je úplně mega hustý, dívej, tady jsou 4 lehátka a je tady to hrozně moc, podívej tady dovnitř. Oh, tady je to fakt úplně hustý, hele, tak tady klidně vydržím i déle jak jeden víkend. A kolik to vůbec stalo peněz, máš nějaký prachy, Mighty? No, nezbylo mi vůbec nic. Mighty, prosím tě, koho jsi zabil? To je jenom ozdoba. Ozdoba to moc nevypadá jako ozdoba, to vypadá jako mrtvý hlavy. To je jenom skeleton, prosím tě, to je jenom taková ozdoba, ale můžem to zničit, ať to tady není, protože mě to docela děsí a já nemám rád skeletony, takže to prosím, odstraňte, tak dobrý, a už to tady nebude. Jo. Skvělý, já to vyhodím třeba někam tady sem. Počkat, co je tamhle to před náma vůbec? Mighty, počkej, ty jsi už tady byl, počkej, co to tam je tam vepředu? Úplně vzadu. No to je nejlepší pizzerie, přece to je pizzoška a tam budu jíst pizzu každý den, nejlepší jídlo na světě. A cože, takže přímo před náma, tak mají pizzery, tak to je skvělý, tak se tam můžeme jít rovnou podívat, jestli tam nedělají náhodou nějaký fakt dobrý pizzy, třeba šunkovou, já mám úplně nejradši kluci šunkovou pizzu. Jo, a teď chcete se jít kouknout teďka, nebo si chceme projít ten barák? To je pravda vlastně, asi nejprve bychom si měli projít barák, že jo? Taky mě moc chytná pizza šunková, a ještě nejlepší je s ananasem. Počkej, ale Mighty, ty chceš prase, to je přece docela divný, ne? No, to je jedno. No nic, ale já si jdu zamluvit rozhodně místo, kde budu spinkat, a já budu spinkat tam nahoře. Počkat, doufám, že tady je víc jak dva pokoje, protože já jsem tady viděl tady jenom jeden pokoj. Ale moje postel. Co? Sice tam jsou 3 postele dohromady, ale já vedle vás spát rozhodně nebudu, protože Danny, ty hrozně chrápeš. Já chrápu, od kde já chrápu, dej mu neprase, on chrápe, že jo, Mighty? Já chrápu, ty chrápeš. Prasátko, Mighty, chrápe. Mighty hrozně chrochtá. Počkej, tady máme rozhodně nějakou koupelnu, tyjo, tady ta vana vypadá dobře. Tady semka se takhle lehnu nebo sednu a budu tady úplně takhle odpočívat a relaxovat, to je vynikající, skvělý, hele, musíme ještě vymyslet nějak ty postele, já si tady tuhle postel vezmu, tak a venku je určitě hrozně velký teplo a já budu spát klidně tady na balkon, mě to vůbec nevadí. Počkej, kde mám teda spát já, nevím, kde mám spát já. No, vy můžete tady spát takhle vedle sebe s Mightym, to nikomu vadit nebude, nebo je ti to vadit, ne? Já bych radši spal, můžu spát taky venku, počkej, dívej, já tady si lehnu, takhle. Tak dobře, ale nebudeš chrápat, Danny, dobře? Ne, nebudu chrápat, určitě, tady budu spát, budu hrozný Pedro. No my vlastně odtud můžeme skákat rovnou do bazénu, takže my, když se ráno zbudíme, tak se můžeme rozběhnout a skončit takhle do bazénu, podívej na to. Přesně tohle uděláme a počkej, co to tady je za strop, to tady je jeden strop na tý zahrádce. Já nevím, ale to vůbec nevadí, hele kluci, půjdeme se podívat do té pizzerie. A počkej, ale ještě tady ještě nový garáž. Jo, tady je garáž, tady je nějaký úplný prostor, ale nic, když jsem tady dál do někdy viděl Mighty. Že jsem viděl vestu, že jo, ten vysněný barák. Jo, to máš možná pravdu. Tak jo, kluci, já si myslím, že už je čas na to podívat se do tamhle té pizzerie, protože už je docela začíná mít chutě na nějakou šunkovou pizzu. A počkat, mám povědomá ta pizzerie, protože tam se takový divný hlavy, víte to? Ne, prosím tě, vůbec nevíš, to je normální pizzerka jenom. No, já si myslím, že to jsou takový ty hlavy z toho Five Nights at Freddy's, ne? Počkej, jo, tak to je Freddy Fazbear a pak tam je ta liška. Bonnie tam je hlavně. Jo, Bonnie. Mají ty, děláš si srandu, sundej si prvně tu skeletonskou hlavu, prosím tě. A nemá se vytrážit. To se tě moc nepovedlo, hele, můžeš mi říct, proč jsi zrovna vybral tuhle pizzerii, však tam jsou ty z toho FNAF a ty jsou, to jsou hororový postavy a ty se nám kolem budou snažit zabít. No kamarádi, ty určitě ne. Bože, tak jdeme se dovnitř podívat, třeba nám tam dají fakt nějakou dobrou pizzu. Halo! Alexi, pojďme se za sebe! Já se zrandu, co už to děláš? Já jsem někdo vytražit. Tohle fakt vůbec vtipný není, hele. Bože, to vypadá to, že tady nikdo není, Mighty. Takže jo, asi máš teda, bude tady hrozně moc pizzy, to je výborný. Oh, to je zrovna šunková, tu si beru domů, můžu si ji vzít.
skvělý, jasně. Hele, pojďte si vzít nějakou pizzu, kluci. Jo, já bych si rád vzal, akorát tady není žádná Havaj. Prostě Anna nemá pizza, to je nejlepší. Jo, to máš pravdu, ale pojďte tady pobrat ty pici, už mám celkem dvě pici a mám šunkovou, takže to je dobrý, ale majty, já si myslím, že tady těch pici je fakt hodně a rozhodně to nikomu nebude vadit, že to tady kradem. Jo, to je pravda, majty, kolik jsi si jich vzal? Pěkný, protože už jsem nežral. Cože? To jsi chtěl tak rychle. Ale, tak semka se budeme vracet častěji, protože tady jsou pice prostě úplně zadarmo. Jo, přesně tak. Slyšíš to, Alexi? Jo, slyším to, co je. Pak nějaký hrozně divnej zvuk a vůbec se mi to nelíbí, ale sakra, teď je den, tak by to nemuselo být nějak špatný, ne? Jo, nejspíš ne, ale já, jestli si to pamatuju ty FNAF postavičky, jak je tam třeba Freddy a Bonnie, co jsou tady prostě tady ty hlavy, tak oni hlavně večer, kluci, a tím, že jsme jim vzali tady tyhle pici, oni nás pak zabijou. Bydlíme přímo naproti ním, to není moc dobrý nápad. No právě, tamhle ten úplně krásný luxusní dům, oni nám ho určitě večer zničí a to... Zkrautež! Počkej, však to je Mighty, to je prasátko Mighty. Mighty, děláš si srandu? A já jsem prasátko Mighty. On nás tady normálně straší, Danny. Kde jsi to vzal, Mighty, sakra? Leželo v té skřínce. Hele, to nesmíš jen tak brát. Oh, můj bože, ale já si myslím, já mám takový pocit, že když jim to tady budeme všechno takhle krást, že to nedopadne dobře a oni nám zničí náš krásný dům a mají ty tebe, z tebe si udělají šumku, prasečí. Já se jí nebojím se. No tak ty, to bych se bál. Hele, já se tam ještě půjdu podívat, já se jim radši půjdu omluvit, jestli je tady neuvidím. Tady jsou takový ty automaty, na kterých se můžou hrát nějaký dobrý hry, ty, to je hustý. Denny, nevidíš tady ještě něco zajímavého, co by se nám mohlo hodit do našeho domu? No, vidím tady jenom něco zajímavé, co by se nám nemohlo hodit do našeho domu, ale si potoč se. O můj bože, ale dívej, oni na nás určitě neutočí, protože je den, dívej na to, to je ten Freddy, tady je Freddy, podívejte. Jo, tady je Foxy, dívej. Jo, to je Foxy, a kde je Bonnie? Tady není Bonnie, ani je tady... Bonnie tady není, no. Jo, tak dobrý, jo. Hele, tak to není dobrý, protože oni, jestli se večer zbudí a začnou někoho zabíjet, tak my jsme úplně v pytli, protože náš dům rozbijou a nás fakt zabijou, kluci, pojďme radši zpátky. Ale si tady je Bonnie a tam je Freddy. Já to vidím a není mi z toho moc dobře, bojím se, že nás fakt zabijou večer. Jo, já se taky pěkně bojím, ale co už bylo třeba přátelští. No tak to si teda nemyslím, protože minimálně ten Freddy tak je extrémně nebezpečný a Mighty, ano, přesně tebe, tak podle mě dneska osežere. Přineste vyskaz. Je čas si vyskaz. Protože se mu tam snědl úplně všechny ty pici. Já vím, že jsi měl hlad, ale to nejsou přece tvoje pice, to je jejich pizza. Bože, to si vybral úplně ten nejhorší dům, si mám před něma. Tak jo, ale musíme ho asi zabezpečit, protože jinak po něho přijdeme a i my chcípneme. Zabezpečit barák, není jen to třeba tak 30krát. No ale teďka je to fakt úplně extrémně nutný. Já to na to nechci a nechci umřít. Takže musím zabezpečit a uděláme si tu. Ty pici rozhodně dám dovnitř do domu, protože si je pak rozhodně dáme. Mighty, co tam děláš, prosím tě? Ne, teďka není čas na spaní, teďka musíme pracovat. Musíme to tady zadělat. Páneček. Já bych se taky docela zvěděl, protože jsme šli semka fakt hrozně dlouhou. Ale není na to čas, kluci, potřebujeme nějakou kreativitu a potřebujeme to tady pořádně zastavět. Kreativitu, abyste myslili, že jsem nějaká, já nevím, nějaká dodávka. No jo, seš, protože vždycky u sebe máš nějakou kreativitu. No, to se píže, mám, vždycky mám, všechno mám. Já to vím, ale to by já můžu to zákuť na tu pizzu. Že když to s ním, tak je zabil. Ale to je Freddy třeba. Ne, to určitě ne, zkusit dát kousíček. Zkusit srandu, Mighty, ty jsi to teďka snědl. No, děláš si srandu, to byla pizza i pro mě, ty jsi fakt zlej. Sorry. No můj
Bože. Tyjo, dej mi radši tu krásnou podle, ať už konečně mám kráty, pak můžu tady lítat. Mají ty snědl tu pizzu, ale si podívej se za sebe. Co? To... to je plíšák. Ten voní. Počkejte, kluci, to se tam objevilo přímo v ten moment, co? Mají ty to snědl tu pizzu? Asi jo, já jsem to neviděl úplně přesně na čas, ale počkej, mají ty to tady je, kde jsi vzal? Tam kráta zde. A počkej, ale tam to plíšák asi tam dál, nebo ne? Jo, tak ten plíšák se tady musel nějak objevit. Co to udělal za zvuk? Dívej, ono to... Jo, jasný, to je takový ten klasický plíšák. Krásně. Který takhle píští, cich je... To mi Číka. Číka, co tam dělá Číka? Já vůbec nevím, já to nechápu. No to je proto, že tady Majte všechno snědl, všechny ty jejich pici. Majte, to je za všechno kvůli tobě, teď zase umřeme kvůli tobě. Můj bože, to není dobrý, já se bojím, že se tady objeví zase něco dalšího. Hele, já to odstraním, já nechci, aby to tady bylo, protože jinak tady nebudu ani já. Tak. No to je pravda, počkej, já ti dám tu kreativ vodu, já ji tady musím někde najít, sakra. Tam je Freddy, sakra, zničil Freddy. Vem ho taky a vyhoď ho ven, prosím tě, Danny. Jo, jdu ho zničit radši. Tak, já to vyhodím přímo tady semka, tak skvělý, teďka už to je docela v pohodě a už aspoň vevnitř nejsou žádný ty plišáci, ale doufám, že se tam nějaký další neobjeví. Kde je ten Mighty? Mighty, pojď za náma, potřebuji teďka krát. To nemůžeš dělat, Danny. Počkej, já ti dám tu kreativoru, no a tady si ho vem, já jdu najít Mightyho. Jo, běž najít Mightyho, musíme totiž rozhodně využít cíly i Mightyho, sice je to takový trošku nubák a nevím, jestli to tady dobře postaví, ale myslím si, že se nám bude hodit. Mighty, kde seš? Mighty, sakra, nejseš tady někde? Mighty, halo, Mighty. Oh, kde je Mighty, Danny? Halo, Mighty. Mighty si žel lehnout, ale já nechápu jednu věc, on tady má dvě postele a leží přímo mezi něma. Takže by spadl třeba. To je dost možný, ale radši ho zbudíme. Mighty, stávej! Sakra jsem daleko, co chcete? Ty, proč spíš mezi dvouma postelama, prosím tě? To je pohodlnější, ne? Tobě přijde pohodlnější ležet přímo na zemi místo na postele. Jo, tady nemůžu vůbec být. Počkej, Mighty, to mi přijde fakt pohodlnější ležet na tvrdý zemi. Na tvrdý zemi, kde prostě tu ti pak bolí záda, ne? Ne, mě se právě narovnaj ty záda, to lidi, můžete napsat dolů do komentáře, jestli se vám spíračí na tvrdé zemi, anebo normálně na postele, protože tohle je fakt hrozně divný. Mighty, počkej, já ti taky můžu dát tu kreativu, na tohle svém a já tady mám ještě věc svojí, tak si jdem rychle všichni vypít. Ňom. Tak, skvělý, vypil jsem ju parádička, za chvilku by to mělo zabrat, ano, už to zabralo, můžeme lítat, můžeme se porozumět, jak tady na tomhle světě vypadá vůbec. Jo, je to tady hodně hezký, je líbí ta krajina úplně. Je to tady líbí. Ale my teďka musíme udělat jednu důležitou věc a toto, že to tady musíme pořádně zabezpečit úplně nejvíc, co můžeme. Takže já udělám teďka jednu úplně skvělou, vynikající úplně věc. Počkat, pod tím je voda, podívejte. Co tam dělá sakra voda? Počkej, tady někdo poslední nějakou planinu. Já nevím, proč tady je voda. Dobře, tak to bude řešit, ale tak tady je voda, udělám to tak speciální, že tak obrovskou díru přímo, tak vezmeme si kouzboky a tady uděláme rozhodně přímo tady tuhle takovouhle, jakoby dá se říct, fejkovou propadlinu. Když ten Freddy třeba takhle půjde, tak se propadne tady takhle dolů, jak přímo teďka Mighty. Je to nepříjemný a namočí se pořád, že to bude hodně tak dobrý. Jo, takže to posledníci, aby se nebyla tady na hudíra voda. Tady to, co? Však přímo před chvíli, jak tady byla voda, však se to musí vzpůsobit. Jo, to viděli, Mighty, asi tak rychle nedokázal zadělat, počkat, tady taky je lína. Cože, to je hodně. Co kluci, tě nevíš, že já si dokážu přejít úplně super tajně. Na postavič a já teďka rozhodně vytěsím Dannyho, protože on tam pořád prankoval. Tady si rozhodně vyberu Freddyho třeba. Tady, dobrý, bum, teďka mám Freddyho. Oh můj bože, já jsem fakt hodně zpravidelný. Podle mě teďka se mě budu mega bát, ještě ten mikrofon nekladný. To je fakt skvělý. Mega opotrně a půjdu si rozhodně takhle nějak jíst na moji zahradu.
jsme i hlavně tak dobrý, ale Mighty, Mighty se mě podle mě všimne. Mighty se zůstej. Jo, Mighty se všimne. Děsivý Freddy, jsem děsivý Freddy a teďka tě zabiju, Danny. Celou dobu jsem to byl já. Doufám, že Dennis se teďka počural strachy, protože to bylo tak strašné. Do začátku jsem se tím tak jako zlekl, ale potom jsem to asi poznal. Jo, no, protože tak si poznal můj hlas, že jo. To přesně tak. Řeknu, že jsem děsivý Freddy, tak tu jasný, že to poznal, že jsem to poznal. Dobrý. Já jdu dělat tady pošiny, ze které budou vystřelovat šípy, protože to mi přijde jako fakt strašný dobrý. Za mě to pak bude úplně hustý, takže já si vezmu nějaký redstony. Tady jsou přímo tady, tak dobrý, rozhodně potřebuji nějaký kompanázor. To jsem úplně nechtěl, ale tady to takhle napojím, skvělý, tady ještě taky takhle, bum bum bum, teďka to celý spojím a teďka udělám jednu takovou důležitou věc a to je přímo to, tady dám nějakou takovouhle páčku a funguje to, jo, bude to fungovat úplně skvěle, což znamená, hele, mám sem dát šípy, nebo firebally, ne, firebally asi spíš ne, ale dám tady nějaký rozhodně tady tyhle úplně speciální šípy, který jim dají normálně zpomalení, což bude hodně dobrý. Tak dobrý, tyjo. Jo, teď... Elixir! Body, body! No to teda nejseš, já vím, že jsi Danny, to je úplně jasný, však to úplně jednoduše poznám. Ale jak bys to sakra poznal? Ty sakra, ty jsem byl Bonny, ty jsem Bonny, já jsem Bonny. Jo, a proč třeba máš bílý tričko, to je úplně jasný, že jsi prosím tě Danny. Hele, ty ze mě děláš úplnýho noobáka, já tě poznám hned, teda. Sakra, jsi se zapomněl na ten kostým, je super blbý, teď už na to neskočíš. No to rozhodně neskočím, no, ale já ještě ty dispensery dám tady semka takhle, protože čím víc jich bude, tak tím lepší to rozhodně bude. Tady to zase takhle spojím. Tak, výborně. Skvělý, a tady si rozhodně vezmu tu páčku. Dobrý, a dám si tam nějaký šípy, ale tentokrát tam dám podle mě nějaký otrávený šíp, to bude podle mě lepší, pouze 3. Jo, to je hodně otrávenější, to bude hodně dobrý. Tak, takhle to tam všechno dám, bum, bum, skvělý, a teďka to vyzkouším, jestli to funguje. Jo, funguje to, tohle se mi povedlo, kluci. Takže tady nahoře už to máme hodně dobrý. Mighty, co jsi teďka udělal? Jo, ale to mě vůbec nepřekvapuje, tyjo, to je druhý Kevin, Kevin taky je furt na záchodě, jo. Jo, tak to mi je úplně jasný, jo, ta pizza. Ta pizza byla fakt úplně jasný, ani neochutnal kvůli tobě vlastně. Pizza chutala prasečí. Počkat, podívejte se, co je se To jsou, to je tamhle Freddy. Tamhle Bonny. Danny, pojď zpátky. Máme. Jo, prosím, teď si jste udělal. No, to Freddy, já jsem tě svý Freddy, dívej, kdy stojí. No ale on stojí, víš stojí, protože ještě není noc, ale ona bude noc, tak oni se začnou hýbat a začnou nás zabíjet. Oh, můj bože, jo, střel po něm, Mighty, nebo ne vlastně, ty ho naštuješ ještě víc a pak nás zabije na 100%. Myslíš, že nás zabije, počkej, dívej. Oh. Jako vypadá to, že nám nic neudělá, ty ho fakt tady jen tak stojí, ale já bych ho asi neřešil, ale radši mu tady přesto dáme lávu, dívej. Ale dáme mu takhle kolem něho normálně lávu, aby se nemohl hýbat, podívej. Jo, to je dobrý nápad. A dívej, teďka jsou, já jsem tě svým, Freddy, já nikoho se nebojím. Teďka podle mě úplně bez šance a tady uděláme úplně to stejný. Tak a jakmile prostě bude noc a oni se začnou hýbat, tak stejně nebudou moc, protože budeme ta láva a oni do té lávy určitě spadnou, jim to úplně jasný. Jo, to pravda, počkej, ještě tady vzadu. Co bys dělal, kdyby tady kolem tebe byla láva? Já už bych chtěl tady stál, láva. No a nebo to mě ještě skočit, ale nebo dáme jim tady takhle lávu, skvělý. Ale já jdu teďka vyzkouším. Tak to dáme ještě rakem, dívej se, Elixi. Počkej, já vyzkouším ty dispensery, a jo. Takhle, pojď to vyzkouším. Střelím, bom, jo, letí to, česně vedle. Znovu, bom. Jo, skoro jsem to trefil, tam to nedostřelí, a to je škoda. To je fakt do těch rake. Jasný, že to budu potřebovat. Jo, to máš pravdu, to teda budou potřebovat, protože my tenhle dům máme úplně nejzabezpečenější a nikdo se přes tenhle dům náš nedostane.
Přesně tak, kdo se přes tenhle dům nedostane, jenom my to zvládneme. Jo, přesně tak, ale víte co kluci, já udělám, já mám takový pocit, že oni se sem fakt v životě nedostanou, tak já nám to tady trošičku vytuním a vezmu si nějaký krásný počítače, přece to je úplně jasný, co jinýho jste mysleli. No samozřejmě, na čem bys asi hráli Roblox? No, ne asi, máš naprostou pravdu, já si vezmu modrou židli, Mighty mu vezmu rozhodně růžovou a Denny mu vezmu bílou, tak dobrý. A růžovou. Jo, budeš mít růžovou, protože jsi prasátko. Já nejsem pro ně prasátko. No co jsi teda, když ne prasátko? Já jsem prasátko Pepík. Cože? Tak to vůbec nechápu, no nic, hele. Vezmem normálně teďka šedý stoly, jsme ještě neměli podle mě. Tak a budeme to mít přímo tady, ty, co jsi tam tady zapálil to hoří, zase? Tady to hoří, Mighty, ty jsi to zase podělal. Kde to hoří, já nic nevidím. Tady, ok, dobře, ale tak opatrně, uhaste to, vy jste takový hasiči. Já takový prazátka, jo, přesně tak, tak já si teďka vezmu rozhodně ty monitory, dáme tady semka takhle, o, tady se nevejde ten další, počkej, to musím tady trošku zvětšit, tady se tady to takhle trošku odkopu, to asi nebude žádný problém, nikomu to rozhodně tady vadit nebude, tak tady to budu muset trošičku spravit, ale podívej, Majte, tady budeš mít normálně počítač. Jo, budeme tady hrát úplně nějaký skvělý hry a vlastně nikdo na nás nemůže, protože máme ten nejzabezpečenější úplně na světě. Tak teďka rozhodně si vezmu klávesnici, rozhodně myšku, protože bez myši bychom co Mighty nemohli přece hrát. Nebo touchpad, jo, dobrý, a teďka to nejdůležitější, a teďka si vezmu nejlepší, což je tady ten. Hele, podívejte, kdo tady máme úplně dobrý. Jeden zpátců je rozbitý. Krp, ještě ten krp, to je fakt hezky. Jo, kluče, já si myslím. Máme pěkně, že tady vyspovat. Jo, ale oni se už začali hejbat, protože je noc, proč mají to? Jo, jdeme počkat, ale za chvilku, za minutu nám končí kreativ sakra, tak to bychom si měli rychle vyzbrojit. Jo, to se rozhodně vyzbrojíme. Počkat, tak co si vezmem? Já si vezmu nějaký asi meč a vezmu si samozřejmě diamantovej. Tak, co je tady tenhle, tyjo, tenhle meč vypadá možná trošičku líp, tyjo. Skvělý, co si vezmu? Rozhodně si vezmu diamantový brnění, protože diamantový brnění tak je strašně dobrý. Tak a hlavně mám nejradši úplně diamanty, takže to je úplně skvělý. Vezmu si rozhodně nějaký jídlo, protože jídlo určitě jaký budu potřebovat. Mighty, ty jsi vzal zlatý brnění. Jo, to je to nejlepší brnění. Podle mě je nejlepší netherite-ový brnění. Ne. Hele, ten Freddy se přesto dostal přes tu lávu. Ne, jde po mě. Mighty, dávej si pozor, ty jsi mu snědl tu pizzu. Oh můj bože, tak jo, hele, já si vezmu ještě nějaký jablíčka rychle, jestli to ještě stihnu, tak. Dobrý, výborně, a jdu za tebou, Mighty, jdu ti pomoct. To už nemám kreativ, no to snad ne. Můj bože, co? Podívejte se na to, kolik tam teďka je. Co jo, vidíte to, nebo se mi to jenom zdá, nebo mám nějaký halucinace. Kluci, tam jich je fakt strašně moc, jak to zvládem. Já nevím, ale můžeme po nich začít střílet. Nechoď tam, Mighty, jinak cípneš. Pěkně. Ne, schovej se, už jdou po tobě, schovej se rychle. Tak, co by to netřeba, Mighty, ty jsi vlastně vzal fakt hodně těch pic, že? Oni jsou vlastně hodně naštvaní. Jo, to teda vypadá, že to nemá, jo, zabijou, tyjo, pěkně, tady ty ho ještě zabijem. Tak do lávy spadni, přesně tak, čípko, užij si to tam. Pozdravím. Bum, tyjo, kdo po ní střílí, Mighty, Denny, tyjo, ty po ní střílíš úplně hustě, já zkusím ten můj úplně superový přístroj, který by měl fungovat fakt teďka úplně dobře, tyjo, jak se tam nahoru dostat, zakryš, a jsem nevím, že na to vůbec nevymyslel, kluci, no, tak já budu střílet tady aspoň botu, kde Mighty? Tam. Mighty, neumři tam, prosím tě. Proč nemáš na sobě to brnění? Máme poškozený pás. Já si srandu, tyjo, nechcípejte, tyjo, musíme to vyhrát tady tenhle boj. Baka, teďka šel po tobě. To proč je tam hrozně moc té čiky? A v ní tady žádný Freddy nikde. Já nevím, ale asi vzal čice hodně těch pic. Jo, to máš asi pravdu. Bože, to mi teďka pěší tři. Schovejte se rychle. Mighty, ty jsi spal do lávy, nemáš brnění, dávej si pozor.
Zasáhli nám munici. Bum, skvělý, skvělý. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se přihnout. Máš tady. Wow, paráda, co z nich padá. Jsme stavili, můžeme pokračovat. Ale podívejte, co tady mám. Tvrdě jsme je zasáhli. Já vím, to je jaký cupcake, to je asi zamotněno. To je dobré, ale pět to stejně nebudu radši. Bom. Můj bože, já se neumím trefit, nebo co? Tak, dobrý, teďka tě psím, pojď sem, ty hnusnáčiko. Bom, ty, ale má docela málo životu, čekal jsem, že bude silnější. Jo, to taky. Počkat, ona mě bere strašně moc, co to je? Já mám z ničeho nic hrozně málo životu. Bom, ty jo, skvělý, ale Mighty, ty tady furt umíráš, nebo co? Já nevím, oni mě hrozně ubírají moc HPček. Oni ubírají strašně moc HPček. Ty jo, ty si zase chcíplu, dělá si srandu, ale Mighty, běž radši do toho domu a střílej s lukem, prosím tě. Bude asi nejlepší. Tak pojď sem. Oni jsou úplně na tebe zasedlí, protože jsi jim sežral ty pici, to je úplně jasný. Ale byli dobrý. Tak, dobrý, teďka jsem tebe, tyjo, úplně jednoduše, to není problém. Tak, tyjo, docela jsou jednoduchý, musíš mít jenom ten diameč. Jo, přesně tak, já mám ten netheritový meč a úplně se s nima vystačím. Jo, tak tohle jsem nečekal, ona mě úplně sejmula, viděl jsi to, Danny? Jo, to jsem viděl, sakra, pojďme ještě ten Freddy. Tak, rychle si na sebe na to brnko, tak skvělý, a jsem zase zpátky. Tyjo, ale jako je fakt hodně silný. Ale tamhle nahoru, tamhle kdo to je ten modrej? To je nějaká, to je Bonnie podle mě. Ale nějaká se skinem. Aha, tak jsem si asi spletl. Už běží po mě. Já si musím dát pozor, protože oni jsou fakt silný. Tak, skvělý. A teďka tamhle tu. Výborně, tak jo, tohle by mělo být všechno. Já doufám, že to je všechno. To doufám taky, protože já už s ním bojovat nechci. Jo, já taky teda ne, ale si počkej, musím něco ukázat. Jo. Počkej, letí tady po tobě duch. Schovej se. Jaký duch, to je za duch? Já nevím, tady se prostě objevil tady ten duch a chce nás zabít, sejmi ho. Ty to tady strašně moc, ale pojďme se radši schovat do toho domu, já tady bejt nechci. Pojď se schoval do té rakve. To je výborný, ale Mighty, pojď zpátky. Prosím tě, co jsi to vybral za domů? Tady je tady ta fine pizzerie. Jo, tohle jsem fakt nečekal, ale to jak se tím jsme to přežili a ubránili jsme hlavně tenhle dům. Jo, přesně tak, to zvládli konečně, já tady mám ty cupcake. Jo, já mám tady taky, jo, je dobrý aspoň. Jo, to jo. Jo, ale dáme si. Každopádně lidi, pro dnešní video by to tady společně s Mightym a Dannym bylo všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak rozhodně pište rád like na dnešní video, kupujte merch. Různě koukejte na další videa, no a Helix, Danny a Mighty se s váma učí, mějte se krásně a čau. Čau. Nazdar. Yeah.
tohle je ten nejstrašidelnější modpack v celém Minecraftu. Ne, on je tam! On je tam! Je v něm legendární Herobrine, temný, posedlý muž, extrémně děsivá příšera a ještě tři další monstra, který zaručejí, že se v noci v klidu nevyspí. Mým cílem je dnes přežít a zabít alespoň dvě ze šesti tenhle hororový monster. Slunce zapadá. Máme poškozený pás. Na světě z nějakého důvodu začínám přizávat. Jeden z pásů je rozbitý. Co se zbývá? Já musím dej nějakou posledu, nějakou ruce. Rychlá bych se. Oh. What the fuck? Přišli jsme o nějaký monice, ale naštěstí neexplodovala. Co to je? Mizím pryč. Co to je? Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Tady někdo křičí. Tam je nějaký dům, myslím, co vidět. Tady vidím pár mobů, podíváme se takhle ze zhora. Stejně co nevidím. Tamhle jsou ovce, jdem tam. Feeling watched? Co to je za achievement? Já bych se na to rád podíval, ale úplně poměru teďka mobové. Potřebujeme získat ovci a pěkně se vyspat. To mě určitě pomůže. Dobrý, máme to. Malí zombíci jdou za mnou. A já přejdu přes řeku. Bude to dobrý. První nos přežijem. Výborně. Už to straší, dělej, spi! Tak snad budu v pohodě. Ok, dobrý, natěžíme si věci. Já se tady nechci jen tak pobíhat před těma monstrama. Ok, já si tady natěžím kámen. Uděláme si kamenní nástroje, prostě klasika. Noc přišla dost brzo. A nebyl jsem připravený. Ale teď už budu, a teď se to všechno změní. Uděláme si základní kamenní nástroje. Ve dne doufám, že budu v pohodě. Prostě si budeme se pouzkat. Jdem proskonat ty struktury tady, co je okay. Oh, to je Herobrine, oh, mě se to hrozně laguje. Když se na to podívám, to je hlava, ok, já jdu pryč, tady musím prostě být, ale to je znova stejný. What the fuck?
běž pryč! Já nevím, jestli se nedostanu ani ven odsaď. On prolejzá tudy. Já se moc nedostanu, já si nedostanu. Jsem potřeboval všechno moje dřevo, co měl mít, tam mít krásný bodoček. Potřebuji bloky, já potřebuji bloky, můžu se jim zastavit, když tak asi zůstaneme v jeskyni. Tohle není bezpečný. Tady to nejde, tady nemám reálně, se bojím, že něco přijde z druhé strany. Musím se odsaď dostat ven, tohle nejde. Stmívá se, ještě to stihnu. Prší. Oh, okej, okay. Tak dobrý, tak to jsem možná, že není tma, jenom prší. Jo, dobrý. Akorát jsem včas venku. Že stihnu natěžit pár stromů, pak si postavíme domeček. A možná, že se vyspím. Já jsem chtěl říct, že zkusím nespat. Nebo takovou menší výzvu pro mě, aby se podíval, co všechno mě tady může potkat, ale možná budu rád, když se prostě vyspím. Tak tady uděláme takovou díru a tady bude můj baráček. Dám si sem dveře. Okay, já budu tady klidu. Minimálně si na postel, když se nastavím spawn point a zkusíme nespat. Ok, uděláme si okna, nemám sklo, takže budu muset být trošku takový jiný. Tím myslím tady z těch fenců. Co to bylo? Ok, v klidu. Uděláme si tady krásnou podlahu. Tak, trošku to tady vybavíme, ten můj domeček malej. To vypadá venku, docela v pohodě. Mě nic nevidím, takže docela dobrý za mě. Co když jsem si sem dal slab? Možná to bude lepší na pozorování, ne? Než tady to jako tak. Ne, no, takhle to je dobrý, takhle můžu pozorovat, to je takový můj bunker už spíš než domeček. Už mi došlo dřevo. Já bych si zašel ven mě to natěžit. Jestli to je dobrý nápad, to je otázka. No jo, to bude asi v pohodě, tady ten strom je tady trošku velký výhled. Takže ho pokácíme. Jo, ok, už jdu dovnitř, jo, dobrý. Ok, už jdu dovnitř, jo, už jdu dovnitř. Pece budou takhle tady. No, teda ještě bych rád udělal trošku vyšší strop. Tak, ty ano, už se mi to tady začíná líbit. Mám ještě nějaký dřevo, ještě bych si rád pro nějaký jsem zašel. Chci vidět jenom pár, takže to risknu prostě. Podíváme se, je tady vůbec někdo? A ty mobové jak lezou ze země, to je docela zajímavý. Tady máme něco strašidelného. Oh, to je zombie. Ne, já zaslyším vesničana. On je tamhle. On je u mýho baráku. Ten vesničan má bílý oči. Oh, já jsem se na ně podíval, to jsem neměl dělat. Běž pryč.